na Facebook. Vám musím říct po GTAčku asi za 3/4 hodiny. Vám musím všem říct, co jsem tam zažil a co jsem tam našel, co jsem tam najít nechtěl. Takže jdeme na to, doufám, že nám to spustí tu hru, ta hudba docela prcá. Nějaký agent Colombo, nějaký agent Colombo, what the fuck, pane Colombo. Piči vole, slyšíte to? Luxíku moc děkuju, děkuju moc, za donaty, jste strašně hodní, šlujurci, děkuju. Lukáš Novák, unhype, přesně, unhype. Tak jsme ve hře, dámy a pánové, super. Takže, tady bydlím, ok, jinak děkuju, že jste tady se mnou, doufám, že vám předám aspoň trošičku energie. Zapnu vám chat ještě v GTAčku, dejte mi chvilinku, lásky moje. Tak, prdělky. Přesně, přesně, zeřvi to, brácho, zeřvi to. Moc děkuju. Ty vole, je to skvělý, tady mají takovýhle lidi, ty vole, je to dobrý. Jo, dobrý je to. Dáme výpečky, myslím, že si to zasloužíte jak piťa, zasloužíte si to, proč ne, proč ne. Tak, dámy a páni, zeptám se, proč nechodíte častěji na streamy? Proč nechodíte častěji na streamy, dámy a páni, já mám takovou radost, že jste tady. Hele, nějaká pipka tady má pan Tofle, to by mě zajímalo, která holka se mnou bydlí, ty vole, kde ju mám? Jak to se mu ještě u sebe doma nepotkal, když tady má kurevský legíny, ty pičo, šaty, to jsou moje, totiž já jsem transvestita, jdeme do piče. Už tady slyším ty pochcený hackery. Hello guys! Hello, my name is Fatty Pillow and I love gaming PlayStation. Jedeme pro auto, dámy a pánové. What? What? Hey, hello. Do you hear me? Do you hear me, you little bitch? I will udělat bageta from your... Hey! Your mother sucked my mini penis. Jdu si pro auto, venku to vybuchuje, dámy a páni, nebojte se ničeho, se tady svetím. Tvoj jednou mě týpek nazval, že jsem gumový medvídek. Myslel si, že ho budu nasraný, ale mi se to tak líbilo, ty vole. Že jsem si šel koupit jeho bonbonka, byl jsem nejvíc šťastný. Takže, máme tady tady tigrovaný auto, vhodný možná tak do Afriky, kdybyste se chtěli pářit s nějakým Bernardínem. Tady máme tady to placatý auto, pokud vezete nějakou kuru a chcete, aby jí skákali zecky, tak takhle skáčete tou hydraulikou. Potom tady mám tady to oranžový auto, pokud chcete aspoň 300 za hodinu, aby ta holka zvlhla a trošku uschla. Pak tady mám tady tu káru, kde jezdím na mafiánský srazy dílovat Tatranky. Pak tady mám tady to rozvážeč pici, to někdy vozím pizzu svý kámošce, abychom mohl zbalit. Pak tady mám tady to průvaný auto, který nevím k čemu je. Shut the fuck up. Pak tady mám tady toho vagabunta od pana Bence ze Simpsonu, který mi ho půjčil, mám ho pičí. Jedeme. Mrdám, vemu si nějakou rychlou fáru. Oh yes! Luxík, moc děkuju, moc děkuju. Takže já nastartuju tady to fáro a vsaďte se, já jsem skill, dívej. Hn! Tak, dámy a páni. Jasný. Jasný! Vítej zpět! Michael Krále, čeknu to po streamu, budu na to myslet, brácho. Jdeme na to, před barákem se zase točí nějaká pochcanej Beyblade. To si tlustoprt nemůže zajít zahrát videohru bez toho, aniž by se tady točili nějaký mrtky. Já se jdu podívat, co to tam je, ty vole. Všechny auta pokácený, rozbitý, zasraný hexy, ty vole, já nemám svaly, že ani. What the fuck? Jo, ještě vánoční stromek, ty pičo, facku jsem dostal jak Eminem. What? Pičo, what the fuck? Tleskám! Tleskám Rockstar Games za tuhle fascinující hru, to je úplně pošetilé. Kdyby se mě... Ty se ale kripl, brácho! Ty pičo, dobrý, gymnastka Fety, stoj, odvez mě, prosím, odvez mě pryč, brácho, kurva, nepřelezu plot ani, co se mi tady směješ, debil? Hasiči, spravte to, to je debil. Hohoho. Hele, brácho, prosím tě, je tam někdo, halo? What the fuck? What is this? Ich bin... What is this? Moc děkuju za donate, hello Kitty Hitler. Hele, what is this? My name is Fatty Pillow and I love to... Hoši, musíme si sehnat auto, je to tady nebezpečný, je to nebezpečný, vemu si tady toho Peugeota, vylez, babko! I'm greetings, Fatty Pillow, because... Tak to je má. I don't know. Jo, because I don't know. Mluvíš česky, hitrnico. Jedu. Dámy a páni. Shut the fuck up. Hej, nesepte mě, dámy a páno, já tady bavím lidi do piče. To znamená, že se sebe musím dělat debila. Cože? Nedělám reklamy, brácho, nedělám reklamy. A já jsem rasista, ty... Drž piču. OK.
Jedeme, dámy a... Dámy a pánové, jedeme do piče, mám nejpomalejší auto v dějinách lidstva, ale je fakt srdce divné vás tady dneska vidět, moc děkuju. Nastoupil do mě skurvený hacker! Nastoupil do mě skurvený hacker! Jedu tady po sídlišti, červená, ty vole, všechny tady ty semafory mají krámy, tady to je zelená. Smoke weed everyday. Musím toho hackera zmást v tom autě. On vytáhl zbraň, musím dávat bacha, dámy a pánové, dáváme pozor. Website, moc děkuju za stream, děkuju, hele, já toho hackera vyhackuju. 3, 2, 1. Fuck off! Zvládli jsme to, hoši, zvládli jsme to, rychle pryč, zdrám. Je mi jedno, jestli jsou tady nějaký překážky, je mi jedno, jestli chcete zastřelit malou kočičku. Kurje v 16! Fetis, drhej, hybni zadkem, ty seš debil, tlustej. Miluju gymnastky, kdyby Sára byla gymnastka, tak ju zabalím do pytle a už ju nikdy nevyndám a budu si prostě hladit celý den. Ty vole hoši, jsem tady na up... Jdou po mně všichni, seru na to, nebudu s nikým kamarádit. Vystřelím výstražnou. Co to je za prskavku zas? Kurva, já se dal ty petardy pojebaný! Hoši, nebojte se, se mnou přežijete všechno. Jdeme, hoši, klídek, schovám se tady za ten sloup. Myslíš, že mě budeš sledovat? Běž domů, mamko, ti dále prdel! Blbečku! Já potřebuji jít za Silvinou! Já musím jít za Silví, chápeš to? Dámy a páni, co teďka máte ke svačině, k jídlu nebo k pití? Podělte se o to v chatu! What? Tady je každý hacker. Jseš hacker? Ty ta pane, vítej svět, rácho, viděl jsi to? To čo ti jebe, ty koko, to viděl jsi to? Já milujem Slovákou, ty kokot, ale však ke mně přibehol, já jsem zajebal tu bombu na něj a kokot sám se odrazil a výbuch ma zajebal, to čo je? To čo tady fotíš, bazerant? Brýle ti spadly, kokot, lopatou tě zajebem, preskrbat. Čo je, hajdo, čo je, ty kokot, však já jsem zajebal bombu a týpek ma dojebal. Ty kokot. Ty. Pičo, já vás budu tak dlouho hladit, až vás vyhladím, vy mrtky. Vy zasraný hexy, umíte něco jinýho? Umíte něco jinýho, než hackovat, vole, na tu stoprdovi, rasisti skurvený? Moje jediná šance, dámy a pánové, je dostat se na loď. Moje jediná šance je dostat se na loď a přežít to. Ale tamhle jde slečna s velkou prdelí a na tu se musím podívat kurva zblízka. Ty vole. Fety, stůj! Fety, já chci selfie! Já nemám crew, pejtíku, já nemám crew. Hej, slečno, já chci selfie, fety! Fety, já chci selfie! Takhle se zvedám ze země, úplně přesně. Takhle vždycky, když spadnu, se zvedám ze země, je. Takhle, prvně na kolena a pak se zvednout. Jo, přesně takhle! Honem křečku, vystrš rušky. Budu tady hypat do tebe, dokud nezhubneš, bábo! Mám dost těch hacků. Dámy a pánové, ty hacky jsou strašný. Já se opravdu omlouvám, ze srdce. Já se omlouvám, ale já nemůžu prostě nic udělat. Já nemůžu nic udělat. Hoši, mám jeden jediný plán. Zavolám, zvednu telefon! Vy hexi posraný. Vy zasraný hexi! Zasranci skurvený! Nehekuj do prdele. Jo, nehekuj! Nehekuj! Fízle, nestřílej mě, ty vole! Vy piče, nestřílejte mě, já jsem nic neudělal! Já jsem tu stopr, tak chci jít jenom k holičovi, mám zarostlý koule! Ty seš piču z vagabunskej, čo děláš? Pust mě, polož mě! Se piči, vole. Hoši, dámy a pánové, to se nedá. Promiňte mi, jako... Ještě jednou mě zabije hacker a jebu. Kuláčku, vítej do rodiny, kámo, moc si děkuji. Nezakop! Ty vole, mám na zádech čuráka! Ten čurák mi sedl za hlavu a hladil mě po hlavě, viděli jste to? Moc děkuju za donate, brácho, ten zvrt mi normálně sedl za hlavu. Normálně mě sedl za hlavu, dívej se, ten čurák! On mi sedí za hlavou, vy zbrdi! Padejte s tím rozkrokem, nebudu okay, vám čuchat. A kam mě portli, někam do Kauflandu. Kurva, mám na hlavě dva čuráky, já
ani pomoct, to je mi kurva. To si pičo, vole, zmrdí, já se odpálím radši. Alach fety! Zmrdí zasraný! Hexy, vole! Ještě mi nasaďte na hlavu něco! Piče, dejte mi oheň na šulína! Jsem zvyklý na všechno! Strčte mi vibrátor do ucha, vole! Jsem zvyklý na všechno! Otřite mi zmrzlinu! Oprdel mezi kulema! Dělejte si co chcete do podpaží! Mi dejte podskavky! Já jsem zvyklý, kurva! Slyšíš? Ty sráči, přestaň mě hladit! Já nejsem tvůj kuň! Já nejsem tvůj kuň! Dýmone, vole, neřeš tady takový vály! Zasranci, pochcaný, vole. Rockstar Games? Hej, hoši. Mohli byste si, prosím vás, opravit svou hru? Snažím se bavit lidi a... rád bych si v té hře taky zahrál! A ne jenom, vole, aby do mě jak nejebali! Piče!